Vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 19. března. V muzeu města Ústí nad Labem probíhá výstava Karel Maj a Krušnohoří. Světový den ledvin a vznik nového dializačního střediska v Teplicích. Regenerace sídliště Pokratice v Litoměřicích jde do další fáze. Beseda o trendech psaní s Ivo Vodičkou v Litoměřické knihovně. Na Děčínsku se téměř před 140 lety potuloval jakýsi člověk. Nikdo netušil, že z tuláka, který přespával ve stodole ve Františkově nad Ploučnicí, se později stane jeden z nejznámějších vypravěčů – Karel Maj. Divoká léta Karla Maje sleduje výstava v muzeu města Ústí nad Labem. Karel Maj a Krušnohoří. Byl považován ve své době za vagabunda, za tuláka. Bylo to v době, kdy se vlastně nesměl občan volně pohybovat po území a on byl právě zatčen u nás ve stodole ve Františkově nad Ploučnicí. Zjistilo se, že nic neukradl, proto později pátrali po jeho minulosti. Byl kvůli tomu řadu let ve vězení, ale na to navázala etapa, kterou my všichni známe a kterou si pamatujeme z desítek let zpátky, a to období, kdy to svoje bájení a schopnost fantazírovat zúročil ve svých knihách, které všichni máme rádi. Výstavu o Karlu Majovi a jeho začení pro potulku ve Františkově nad Ploučnicí doprovází fotografie přátel z Krušnohoří z města Greenhain Bayerfeld. Spojili jsme vlastně témata, o kterých dlouhodobě s naším německým partnerem mluvíme. Scházíme se už 10 let a těch témat je víc. Je to například téma vody, téma klášterů a řeholnic, které spojuje mezi vlastně našimi sídly. A dneska jsme spojili téma ukázat návštěvníkům vůbec to východní Krušnohoří. To znamená, náš partner připravil fotografie z prostředí, kam je zve jako turisty a návštěvníky, a také přivezl řadu propagačních materiálů, které si mohou návštěvníci tady vyzvednout. A my jsme zase připojili téma zatčení Karla Maje, protože v projektu, který spolu realizujeme, se nám podařilo vydat publikace, vydat pohlednice pro návštěvníky a mohou si je přijít na výstavu prohlédnout a přečíst si i informace, které se k historii pobytu Karla Maje na našem území vážou. A zde se zamávajte se gut. My máme ja nicht nur hier noch Ústí nad Labem Beziehung, wir haben noch Benešov Beziehung, wir haben noch Čebivlice Beziehung, noch Čebinice Beziehung, noch Lani Beziehungen. Also es ist breit gefächert und es ist eine wunderschöne Aufgabe. Prezentace v Ústeckém muzeu je závěrečnou aktivitou projektu Příběhy a stopy minulosti ožívají, podpořeného Euroregionem Elbe Labe a Česko-německým fondem budoucnosti. Výstava Karel Maj a Krušnohoří bude ve druhém patře muzea k vidění do 14. dubna letošního roku. Pro regionální televizi Ústecko Renáta Valešová. V rámci Světového dne ledvin se v Teplicích představila stavba zbrusu nového dializačního střediska stavěného na zelené louce. Objekt vzniká vedle zastávky MHD na křižovatce ulic Duchcovská a Libušina. Je to skvělá zpráva pro dializované pacienty, kteří v současnosti musí dojíždět buď do Duchcova nebo do Litoměřic. Síť dializačních středisek B. Braun a Vitum středisko staví podle posledních medicínských trendů a chce ho otevřít už letos na podzim. Do projektu včetně vybavení investuje zhruba 100 milionů korun. Budou tady uplatněny principy moderní architektury, budou tady ty nejmodernější technologie, které v té oblasti dialýzy existují, a určitě je to taky lepší v tom, že to je 100% bezbariérový. Je to přízemní stavba s vlastním parkovištěm, v podstatě ty sanitky budou schopné přivážet ty pacienty, když to přeženu, prakticky na sál. Kromě toho je tady vynikající dostupnost hromadné dopravy, vlastně jsme hned vedle zastávky Libušina MHD, přičemž ty pacienti k nám na tu polikliniku museli chodit sice do Mírného, ale pro některé to byl kopeček na 10, na 15 minut a přišli prostě úplně znavený. Že to bude taky samozřejmě posun. No a další věc je, že tady v té budově bude kromě té dializační péče poskytována ještě péče nefrologické ambulance. To tedy změna není, to bylo na té poliklinice taky, ale bude tady i nutriční ambulance, protože ty dializovaní pacienti mají mnohdy velké problémy s tím, s příjmem energie, s příjmem proteinů.
Kapacita střediska se zvýší na 30 lůžek. Pacienti i personál jistě uvítají plně klimatizované prostory, které všem především v teplých jarních a letních měsících zpříjemní pobyt v budově. Světový den ledvin letos připadl na čtvrtek 14. března. Jeho českým patronem se stal herec Karel Zima, který loni v září daroval ledvinu svému známému zpěvákovi skupiny 100 stupňů Karlu Vaňkovi. Karel Vaněk, neboli příjemce ledviny, byl člověk, kterýho jsem trošku znal. Viděl jsem se s ním asi 3x do té doby. Dozvěděl jsem se, když to celý zkrátím, k čemu u něj nastalo, došlo. Zhruba tak před rokem vlastně se dostal úplně jako na dno, skolaboval, nevěděl, že trpí dědičnou diagnózou policistická ledvina. Prakticky s otravou krve ho dovezli za 5:12 do nemocnice. Tam byl obeznámený s tou jako nepříjemnou realitou, docela zdrcující vlastně, že má něco, co je neléčitelný, ledviny mu běží na 4%, okamžitě na dialýzu, na který musel být každý druhý den na 4 hodiny a že je čekatelem jako štěpu nebo ledviny, že musí prostě dojít na transplantaci. A to jsem se já rozvěděl po nějaký době, že na tom takhle je. A asi týden na to mě napadlo během jednoho natáčení v Ostravě s Českou televizí, že bych mu ji vlastně mohl dát, když mám dvě. Jestli on nemá žádnou zdravou, já mám dvě, pokud je mám zdravý, tak proč bych mu ji nemohl dát. Slavnostního představení projektu se zúčastnil také pacient Václav Adam, který na dárce ledviny teprve čeká. Také on se těší, že nebude muset dojíždět do Duchcova a bude moci využívat všechny přednosti nejmodernějšího zařízení. Jsem v IKEMu vedený na prvním místě, takže mám krevní skupinu, při které ledviny nejsou. Takže proto už přes rok vlastně čekám sem pořadí, no, furt na stejném místě. Stavbu nového dializačního střediska vítá i teplický primátor Hynek Hanza. Já si myslím, že tady společnost Bebron buduje něco, co může jenom přispět občanům města i z širokého okolí pro lepší kvalitu života. Takže jsem rád za to, že tady vzniká další zdravotnické zařízení. Podle odhadů trpí celosvětově onemocněním ledvin přibližně 850 milionů lidí. Každý rok pak na chronické onemocnění ledvin zemře 2,4 milionů pacientů. Podle statistik jsou v současnosti nemoci ledvin 6. nejrychleji rostoucí příčinou úmrtí. Přitom v zemích s dostupnou zdravotnickou péčí často stačí myslet na prevenci. Síť dializačních středisek B. Braun a Vitum proto také letos otevřela na Světový den ledvin po celé České a Slovenské republice k bezplatnému preventivnímu vyšetření 44 nefrologických pracovišť. O prevenci se říká v medicíně, že to je nejúčinnější a nejlevnější metoda, jak léčit pacienty. A v nefrologii a v dialýze to platí určitě. Spousta diagnóz, když jsou zachycený včas a když se léčí konzervativně, tak buď ta diagnóza vůbec nedospěje do selhání ledvin, to znamená k dialýze, a nebo minimálně se ta dialýza samotná oddálí až o několik let. Takže když je ten pacient včas zachycen a dobře léčen v nefrologické ambulanci, tak vůbec nemusí k dialýze dospět. Proto je to tak důležité, aby o tom lidi věděli, nemoci ledvin nepodceňovali a chodili pravidelně na lékařské prohlídky. My v České republice nejsme naštěstí v té situaci, že bychom měli nedostupnou zdravotní péči. To letošní heslo v rámci Světového dne ledvin, zdravé ledviny pro všechny, je opravdu globální heslo, které soustředí spíš na méně rozvinuté oblasti světa, kde opravdu ta dialýza není dostupná, ať už technicky, zdravotnicky, anebo finančně. V České republice určitě dostupná je, ale bavíme se spíš o tom, v jaké kvalitě. A my se snažíme být tím lídrem v kvalitě poskytování dializační péče v České republice. Vyšetření ledvin je bezbolesné a trvá zhruba 15 minut. Lékař při něm s pacientem slovně zhodnotí rizikové faktory jako kouření, nadváha a životospráva. Onemocnění ledvin jsou často bezpříznaková. Ledviny totiž nebolí. Chronická onemocnění ledvin postihují zhruba 10% populace. Mezi základní příznaky nemoci patří například krev v moči, otoky nohou, únava, vyšší krevní tlak nebo také časté noční močení. Vyšetřit se může zájemce i z pohodlí domova na webu Ledvinová kalkulačka. Regenerace litoměřického sídliště v Pokraticích pokračuje. Pravděpodobně již v dubnu bude zahájena čtvrtá etapa rekonstrukce týkající se lokality ohraničené ulicemi Ladova a Alfonze Muchy. Zároveň s tím město zahájilo projektové práce na realizaci páté etapy.
V té souvislosti opět vyzývá občany, aby se prostřednictvím ankety i účastí na procházce s architekty zapojili do diskuze o výsledné podobě projektu. Obyvatele, kteří chtějí sdělit své představy související s chystanou pátou etapou regenerace sídliště, zve město 3. dubna v 16 hodin na prohlídku lokality. Sraz je v 16 hodin na křižovatce ulic Janáčkova a Alfonze Muchy. Kdo se nebude moci procházky s architektem dotčenou lokalitou zúčastnit, může svůj názor vyjádřit v anketě. Vyplněné anketní lístky mohou být odevzdány do 15. dubna. Sběrným místem je Vinotéka u Kapličky. Názor je možno vyjádřit i v elektronické anketě, kterou lze nalézt na webu města. Zatímco projekt páté etapy revitalizace sídliště je ve fázi příprav, na realizaci 4. etapy již bylo vyhlášeno výběrové řízení. V současné době probíhá výběrové řízení na dodavatele 4. a 5. etapy rekonstrukce sídliště v Pokraticích. Občané budou mít opět možnost se vyjádřit k navrhovaným změnám. Už tady proběhla pochůzka s místními obyvateli, kde už sami řekli své podněty a nyní ještě budou mít možnost se vyjádřit v rámci ankety, která bude za prvé v jejich schránkách, za další je na informačním centru městského úřadu a s jejich odpověďmi se město bude samozřejmě zabývat a bude se snažit ten projekt dle toho ještě pozměnit, upravit dle samozřejmě možností dodavatele. Určitě se opraví veškeré chodníky, například zdejší schodiště, dětská hřiště, vymění se povrchy a v neposlední řadě se upraví parkování a vysadí nová zeleň. Dle projektu by měl být zachovaná všechna parkovací místa tak jako doposud, akorát se zpevní plochy a vymění stávající povrchy. Město i pro letošek získalo ze Státního fondu rozvoje bydlení dotaci ve výši 6 milionů korun, přičemž zhruba stejnou částku přidá na realizaci projektu ze svého. Tak jako svět kolem nás, mění se i písmo, které se děti učí ve školách. V knihovně Karla Henka Máchy o tom dokonce měli odbornou přednášku. O nových trendech v rukopisném psaní praváků i leváků posluchače informoval Ivo Vodička, učitel, který dlouhodobě zkoumá především psaní těch, kteří drží tušku v levé ruce. Pochopitelně také Ivo Vodička zaznamenal, že ve školách se začíná prosazovat nespojované písmo, ke kterému patří například svého času hodně populární Comenia Script. Podle Ivo Vodičky je to zásadní změna, ovšem přirozený vývoj. Byla tady spuštěna taková vlna přechodu, a to je spontánní přechod, od rukopisného spojitého písma k nespojitému písmu. Otázkou je, co ji vyvolalo, a já jsem dospěl průzkumy a bádáním v této oblasti k tomu, že to je především masivní používání kuličkových psacích prostředků, to znamená propisovaček, rollerů, případně i mikrofixů. A teď, co z toho plyne? Co je tím závěrem? V tomhle školním roce nastoupilo do základní školy 108 tisíc žáků. Učí je zhruba kolem 4 tisíc učitelů. Všichni každý den, zejména v první třídě, pracují na položení základu toho rukopisného psaní. Tráví s tím poměrně mnoho času, samozřejmě i rodiče doma, protože ještě se cvičí doma. Děti, které to nezvládají, jdou do pedagogicko-psychologické poradny, a nezvládají to proto, protože máme nesprávné metodické postupy. Hodně lidí je tím zaměstnáno, děti jsou tím také zaměstnány a pod rukama se jim nerodí to, co se rodilo nám pod rukama, protože píšeme jinými psacími prostředky. Faktem zůstává, že prvňášci by se měli učit psát s psacími potřebami ergonomického tvaru, které jsou vyrobené ze zdravotně nezávadného materiálu a snadno se s nimi píše. Výuka psaná jako taková se podle Ivo Vodičky bude muset do budoucna změnit. Klasické písmo, tak jak jsme se ho doteď učili, už stačit nebude. RAM Studios ve srdečně širokou veřejnost na základní kolo dalšího ročníku celostátní soutěže Dívka Talent, které proběhne v neděli 24. března o 14 hodin v kinosále Domu kultury v Ústí nad Labem. Uvidíte krásné, bystré a talentované dívky, které se budou ucházet o přízeň poroty i diváků v disciplínách jako rozhovor s Martinem Kočárkem, aerobik či volné vystoupení. Navíc zaspívají Nicole Lasková, Timmy White, proběhne malá módní přehlídka a zatančí skupina Gebert. Dívka Talent 2019 24. března v Ústí nad Labem. Více na www.divkatalentustí.cz.